Dříve se hokejové puky vyráběly ze dřeva. Při přátelských zápasech však vystačil kámen nebo zmrzlý kus zvířecího hnoje. Nakonec se vyvoleným materiálem pro výrobu puků stala guma. Moderní puk měří 7,5 cm v průměru a 2,5 cm do hloubky. Bezva. Výroba gumových hokejových puků se stává z 11 různých přísad. Základem receptu je přírodní kaučuk. Dva druhy oleje ho činí odolným a několik minerálů působí jako konzervační činidlo proti stárnutí. Práškové uhlí v podobě zvané kopt slouží jako plnivo. Jednotlivé složky jsou nasypány do přípravné míchačky. Nejprve pláty přírodního kaučuku, poté antioxidanty pro jeho delší životnost, jeden druh oleje pro lepší smísení suchých chemikálií a další druh pro zvýšení pevnosti kaučuku. Následují přísady jako uhličitan vápenatý a síra pro usnadnění tvrzení kaučuku během formování. A nakonec koptová výplň. Po 10 až 15 minutách přípravného míchání směs putuje po skluzavce na přepravní pás, který ji dopraví do stroje, který zároveň semele a rozmíchá. V tomto okamžiku se přidává další přírodní kaučuk. Následuje přidání ještě tvrdšího kaučuku, který puky ještě více zpevní. Složením receptu vzniká velice tvrdá guma, která odolá náporu nesčetných ran hokejkou. Zásadní je, aby se přísady rovnoměrně smísily, proto je guma během míchání soustavně trhána. Ve firemní laboratoři technici prověřují vzorek z každé várky. Tohle je přístroj zvaný geometr, sloužící k měření tzv. Vulkanizační křivky, sledující způsob a míru tvrdnutí gumy. Počítač porovná vulkanizační křivku s kvalitativním modelem. Pokud se shodují, várka má zelenou. Guma ještě nebyla vulkanizována, takže je stále tvárná. Ve vytlačovacím lisu projde kulatým lisovadlem a vytvoří zhruba metr dlouhé válečky o síle 7 cm, odpovídající průměru hokejového puku. Další stroj válečky nařeže na 39 dílků o tloušťce 2,8 cm. Těmto předliskům se říká preformy. V tento okamžik nejsou puky ještě zcela vytvarované. Dělníci je umístí do lisovacích forem, připomínajících obrovské líbanečníky. Jamky formy přesně odpovídají velikosti hotového puku. Po nasazení víka putují formy do vulkanizačního lisu, který předlisky stlačí a zahřeje na teplotu 149 stupňů Celsia. Vulkanizace gumy trvá 18 minut. Z předlisků se stanou hokejové puky tvrdé jako kámen o 3 mm tenčí. Poté 24 hodin chladnou. Během lisování přebytečná guma vyteče a přilepí se k puku, takže každý kus musí projít ruční řezačkou. Přebytečná guma se přichytává také na formě. Zaměstnanci se škrabou rozdrtí a použijí jako plnivo v následujících várkách. Forma zanechá na hraně puku vroubkovaný vzorek, který vytváří tření mezi pukem a hokejkou. Čím větší tření, tím přesnější přihrávky a střely a o to víc gólů.